Rod Notophagus má kolem 35 druhů a patří sem stromy nebo keře obecně označované jako jižní buky. Jsou rozšířené na jižní polokouli, převážně ve vlhkých pobřežních až horských lesích. Jsou důležitým zdrojem dřeva a některé druhy byly hojně těženy. Jednotlivé druhy rodu Notophagus rostou dobře v mírnějších oblastech západní Evropy a Severní Ameriky. Celkem lze říci, že se bukovce považují za kvalitní ozdobné dřeviny, ale jednotlivé druhy se značně liší svou odolností. Endemitem středního Chile je bukovec šedý, Notophagus glauca. Ten se vyskytuje na skalnatých půdách And až do výšky 1500 metrů. V lesích na přirozených lokalitách je velkým stromem a snadno regeneruje. Avšak nepoškozené staré lesy jsou stále vzácnější. Téměř všechny čisté porosty v pobřežním pásu hor, zvaném Maule, se těží a zakládají se zde plantáže s borovicí paprsčitou, Pinus radiata. V současnosti se tedy v Andách porosty bukovců přeměňují v důsledku zvýšené poptávky dřevařského průmyslu. Chile má téměř 1/3 nedotčených panenských temperátních lesů na světě. S dokonaleným hospodařením v těchto světově důležitých temperátních lesích je možno zajistit na dlouhou dobu přežití takových druhů, jako je právě Notophagus glauca. Dosud však nebylo úspěšné pěstování tohoto druhu na západě. Dalším ohroženým druhem rodu Notophagus, též nalezeným v Chile, je Notophagus alessandri, označený v červeném seznamu 2000 jako ohrožený. Podobně jako Notophagus glauca, i tento druh utrpěl tím, že byly lesy měněny v plantáže s borovicemi. Jeho areál byl omezen pouze na několik lokalit v oblasti Maule, kde se nachází spolu s Notophagem glaucou. Ostatní druhy světově ohroženého rodu Notophagus se vyskytují na botanicky bohatých ostrovech Nové Kaledonie v Tichém oceánu. Druh Notophagus discoidea je vázán na stále zelené deštné lesy. Tento typ vegetace pokrývá kolem 18% hlavního ostrova Nové Kaledonie. Avšak Notophagus discoidea je znám pouze z několika malých populací jižních nížin. Další druh Notophagus baumannii, v červeném seznamu jako druh méně ohrožený, je rozšířen v mlžných lesích a je omezen pouze na 3 vrcholy. Naštěstí je Notophagus baumannii chráněn a tudíž roste právě v Národním parku Rivière Bleue.